rámci cyklu Ježíšova rodina dnes přemýšlíme o rodině, která měla velký vliv na formování osobnosti spasitele světa. Dnes bych vás rád pozval k přemýšlení o Ježíšových sourozencích. Z Markova evangelia budu číst 31. až 35. verš 3. kapitoly. Tu přišla jeho matka a jeho bratři. Stáli venku a vzkázali mu, aby k ním přišel. Kolem něho seděl zástup. Řekli mu, hle, tvoje matka a tvoji bratři jsou venku a hledají tě. Odpověděl jim, kdo je má matka a moji bratři? Rozhlédl se po těch, kteří seděli v kruhu kolem něho a řekl, hle, moje matka a moji bratři. Kdo činí vůli Boží, to je můj bratr, má sestra i matka. K oblíbeným motivům Vánoc patří svatá rodina. Miminko Ježíš, otčím Josef a matka Maria. Tečka. Právě proto někoho může překvapit, že Ježíš měl ještě nějaké další sourozence. Teologové na to téma už vedou celá staletí vášnivý dialog. Jedni tvrdí, že šlo o Ježíšovi mladší sourozence, jiní mají za to, že šlo o sourozence starší, tedy o nevlastní sourozence, které měl vdovec Josef. Katolická tradice trvá na tom, že Ježíš byl jedináček a zmínění bratři byli jeho bratranci. Asi se už nedozvíme, jak to skutečně bylo. Jedno však víme jistě. Ježíš nevyrůstal sám. Když duchovní auditoři z Jeruzaléma při kontrole došli k tomu, že Ježíš je Belzebulovým spolupracovníkem, přišli si jeho bratři, Ježíšovi bratři, s mámou pro něj a chtěli si ho odvést domů. Možná se za něj styděli, možná se o něj báli, možná jim vadilo, že napadá hlavy izraelského národa, duchovní vůdce národa, nebo jim vadilo, že zanedbává povinnosti vůči matce, vůči domu, že kašle na otcovu tesařskou živnost. Vyrůstat po boku Mesiáše asi nebylo úplně snadný. Vezmeme-li v potaz, že Ježíš, co by Mesiáš, byl od svého dětství až do své dospělosti vlastně bez hříchu, že byl dokonalý, musel svým sourozencům lézt na nervy. Asi tak, jako patriarcha Josef svým 11 bratrům. Nevíme úplně přesně, proč vlastně pro Ježíše jeho matka a jeho sourozenci přišli, ale jistě víme jednu věc. Jan ve svém evangeliu píše, že v Ježíše jeho sourozenci nevěřili. Měli dokonce tendenci ho provokovat. Když si Mesiáš, dokaž to, udělej nějaký zázrak a my ti pak uvěříme. V podtónu nešlo přeslechnout ironii a sarkazmus. Podobné pochybnosti o Ježíši měli nejenom jeho sourozenci, ale také jeho sousedé. Když za ním, co by kazatelem, šla celá Galilea, rodný Nazaret měl s tím problém. Což to není tesař, syn Marín a bratr Jakubův, Josefův, Judův a Šimonův? A nejsou jeho sestry také u nás? A byl jim kamenem úrazu.
Tu jim Ježíš řekl, prorok není beze cti, hledá ve své vlasti, u svých příbuzných a ve svém domě. Tolik Marek o vztazích sousedských s Ježíšem. V Lukášově evangeliu čteme o tom, že naplněli hněvem ho vyhnali z města na sráz hory, aby ho svrhli, on však prošel jejich středem a bral se odtud. Ptám se, přátelé, kde v tu chvíli byli jeho sourozenci? Proč se jej před rozvášněnými sousedy nepokusili zachránit nebo se jej alespoň zastat? O Ježíši pravděpodobně zapochybovala i jeho matka, Maria. Přitom byla nositelkou mesiánského tajemství. K jejímu selhání profesor Halík v knize Oslovit Zachea poznamenává. Možná, že prozřetelnost toto místo v písmu ponechala proto, aby naše úcta k Matce Páně, jakkoliv vydala a vydává mnoho skvělých duchovních plodů, přece jen nepřekročila únosnou mez. I Maria je naší spolucestující na cestě víry. Není žádná vševědoucí bohyně. Evangelium ji na několika místech ukazuje jako člověka, který také potřebuje čas, aby věci strávil a plně pochopil. I ona je vystavena otázkám a pochybnostem jako my. A jak na pochybnosti svých příbuzných reagoval Ježíš? Kdo je má matka a moji bratři? Rozhlédl se po těch, kteří seděli v kruhu kolem něho a řekl, hle, moje matka a moji bratři, kdo činí vůli Boží, to je můj bratr, má sestra a matka. Nepřehnal to? Trochu? Může být něco posvátnějšího než rodinné vztahy, rodinné vazby. A je překvapivé, že se Ježíš o své rodině, o svých sourozencích vyjádřil hanlivě, v uvozovkách hanlivě, častěji. Mám za to, že tím v žádném případě nechtěl zpochybnit rodinné hodnoty, které judaismus celá léta pečlivě střežil. Se sourozenci se nikdy nehádal. Rodiče od malička na slovo poslouchal. Na úctu vůči otci a matce ve svých kázáních kladl veliký důraz. Ještě před smrtí projevil svůj vztah k mamince tím, že ji svěřil do opatrování svému nejoblíbenějšímu učedníkovi Janovi. Ježíš byl ale přesvědčen o tom, že předpokladem kvalitních rodinných vztahů jsou vztahy duchovní. Jeho rodinou byli prostě ti, kteří seděli v kruhu kolem něj, naslouchali jeho slovu a podle toho slova se také v životě řídili. Mnohá manželství se dnes rozpadají a jsem přesvědčen o tom, že mimo jiné také proto, že jsou v rodinách zbošťovány děti, zbošťováni partneři. Nenastal čas ke změně takového uvažování. Příběh o Ježíšových příbuzných nakonec vrcholí v evangeliích happy endem. Někteří v něj uvěřili, čteme tam a rozumí se tím sourozenci. Byli totiž stejně jako Marie u toho, když v podkrovní místnosti v Jeruzalémě o letnicích byl seslán Duch Svatý. Ježíšův bratr Jakub se s největší pravděpodobností stal vedoucím prvního křesťanského sboru v Jeruzalémě. Připisuje se mu dokonce autorství Jakubova novozákonního listu. A také Juda, autor Judovy epištoly, se v úvodu představuje jako jeho bratr. Ježíšův příběh prostě ukazuje, že stojí za to
v životě upřednostnit Pána Boha před sourozenci a postavit ho na první místo. V rámci Národního týdne manželství si povídáme o Ježíšově rodině. Dnes je to o Ježíšových sourozencích, o Ježíšových příbuzných a jsem rád, že tady je s námi opět ve studiu Hope TV pan doktor Klimeš. Dobrý den. Já vás zdravím a mám zase otázku. Když pomíneme klasickou teologickou debatu o tom, jestli Ježíš měl sourozence nebo neměl sourozence, můžeme zůstat u Ježíšových příbuzných, blízkých Ježíšových příbuzných, kterých tam určitě bylo hodně. A já se vás chci zeptat, jaká asi tak byla pozice těch příbuzných, když se dozvěděli, že Marie bude mít nemanželské dítě. Co se asi tak odehrávalo zase v jejich mysli? Tak platí, že čím dále jsou ty lidi od toho příběhu, tím víc ten příběh vnímají černobíle. To znamená, čím méně ty lidi byli zasvěceni do toho příběhu, tím víc asi měli tendenci Marii odsuzovat. A čím víc byli u toho příběhu a znali detaily a mohli se přesvědčit na vlastní oči o tom, co se děje, tím víc měli pro ten příběh pochopení. O příbuzných Ježíše se z Bible ví, že ty vztahy byly zřejmě dost napjaté, a což není divu, při tak složitém příběhu to vždycky polarizuje lidi na krajní odpůrce a ty, kteří jsou zase naopak krajní zastánci toho děje. A tady mezi Ježíšovými sourozenci si myslím, už od začátku byly napjaté vztahy. Je třeba zdůraznit, že nejstarší Josefovi synové, které zřejmě měl, museli být starší, než byla sama Marie. To znamená, představte si, že přichází do rodiny matka, která je formálně nad syny, která je ale věkově mladší než ti synové. To znamená, už jenom tohleto by v každé rodině dělalo velké problémy. Protože oni ji musí poslouchat formálně a přitom jí říkají, holčičko, co nám ty budeš říkat. Znamená, tady už tohle to naznačuje, že tam ty problémy musely být poměrně dost složitý v té rodině. Pak vidíme ještě další případy. Ale zase naopak předpokládá se, že Jakub, o kterém je v Novém zákoně řeč, že byl jedním z Ježíšových učedníků. To znamená, ta rodina se zřejmě polarizovala. Ježíš o tomto polarizování taky hovoří, že povstanou synové proti otcům a otcové proti synům a tak dále. To znamená, on asi zřejmě mluví o vlastní zkušenosti, které tam je, že prostě ty lidi měli na ty situace různý názor, jak to řešit, co dělat. Velice zajímavý fakt je ten, že pod křížem, když Ježíš vyšel na kříži, tak pod křížem stojí Jan, apoštol Jan a jeho matka a on říká Janovi, hle, tvá matka a matce říká, že no, to je tvůj syn, což znamená, že Ježíš nespoléhal na to, že o jeho ženu se postarají příbuzní, ať nevlastní sourozenci nebo někdo jiný, ale spoléhá na apoštola Jana, že se postará o jeho matku. Jasně. Což z toho nám vyplývá, že když tam, ať to tam bylo jakoli, tak prostě Ježíš se nemohl spolehnout na své sourozence, ať byli vlastní nebo nevlastní. Spíš to nasvědčuje, že Marie neměla kam jít, tak se jí ujal apoštol Jan. Jaký obecně mají vliv na naši výchovu, na formování naší osobnosti, naši sourozenci, naši příbuzní? Tak, sourozenci jsou druhá, popřípadě třetí nejsilnější vazba v rodině. To znamená,
té tradiční rodině, která je vícegenerační, tak samozřejmě rodiče jsou nejsilnější, pak to bývají babičky a dědové, že jo, který někdy přebírají tu rodičovskou roli, když rodiče nemohou. A s těmi prarodiči se ti sourozenci jsou tak na rovinu. Jo, můžou být silnější, slabší, prostě záleží na konstelaci té dané rodiny. Mm-hmm. Sourozenci jsou v rodině jediný bytosti, které jsou nám rovné. Jo, rodiče jsou jako dospělí, stejně tak jako ty prarodiče, ale sourozenec je jediný, jak to říkají Slováci, rovesník, ten, který nám je rovný. A to má za následek, že vlastně oni nám zprostředkovávají sourozenci to spravedlivé dělení. Když já jsem se synem a máme nějaký problém, tak já podle pravidla moudřejší ustoupí, mám tendenci ustupovat a být těm dětem víc jakoby schovývavej, než jsou sourozenci. Sourozenci nám nic neodpustí, to znamená, že v okamžiku, když prostě tam je něco jako nespravedlivé dělení, tak sourozenci nám připomínají, co to je bratrské dělení. A či teda to půl na půl. Ozvou se prostě. A nebo se tam poperou, nebo prostě tohleto. Pravdou. A stejně tak dětská parta, která v dřívějších letech byla mnohem důležitější, než je dnes, byla sou důležitou výchovným prvkem a ještě třeba zdůraznit výchovnou roli dcer před pubertou, to znamená dívky mezi 10. a 14. rokem života fungovaly výrazně jako náhradní matky. Chůvičky. Jako chůvičky opatrovnice. To znamená, tady byla i tato role důležitá, jako v té interakci, kde oni vlastně zastupovali matku, když ta matka nemůže. Jo? To znamená, že mnohá dcera zachránila mnoho jako svých sourozenců. O vás je známo, že máte 3 děti. Ano, seřazené podle velikosti. Jaká to je parta? No podle toho, jakou mají náladu. To je vždycky paradoxní pozorovat, jak někdy si krásně povídají a pak se zhádají jako koně a pak zase si píšou na dveře nerušit, nevstupovat. Jako tak. Já to beru jako, že to zatím probíhá docela dobře, že to probíhá tak, jak to má být. Je samozřejmě třeba zdůraznit, že děti nám zrcadlí naše nálady. To znamená, když my dospělí jsme přetažený a vrčíme, tak ta dětská parta je pěkně rozhádaná. No a pak, když je mezi námi jako pohoda, jsme odpočatý, yes, tak i ty děti to zrcadlejí. To znamená, někdy je třeba se kouknout na děti a říct si, měl bych trošku zvolnit. Tak to je pro dnešek všechno, dámy a pánové. Panu doktorovi děkuji za dnešní návštěvu ve studiu, za motivy k přemýšlení a na vás všechny se těším zase příště.